Takže čus lidi, vítal jsem u Čašu, dneska to video na hru, zase je to gameplay na hru Sheriff Gun Dead Zone, jo, zase, že dáme play. Co to je, full quest, zkuste to prosím později, co to je. Jo, co to je? Tak lidi, já to musím zase restartovat. Nevím, co tím je. Zkusím to restartovat. Možná, že je to nějaká chyba, nevadí, opravíme. Nevím, jak to nejde, bude chyba. Síť, ale síť mám dobrou, však mám 3 čárky. To je dobré. No, tak uvidíme. Možná to není chyba, možná to je chyba něco ve hře. Takže už minutu a půl. Já žalám se, že včera nebylo video, protože jsem chtěl natáčet, že v 20 hodin šel stream, tak jsem seděl na stream Fatty Pillow, jo, jsem se prostě na něho díval. Potom jsem u toho usnul, potom jsem vstal za půl hodiny, jo, potom jsem tam, sakra, potom jsem za půl hodiny stál. A už jsem to potom vypl a potom jsem zase usnul, takže jsem vlastně usnul, takže... Takže se mluvám, ale dneska bude. Jo, vidíte, teď to jde, stačilo to normálně restartovat to video. Teda ne video, stačilo restartovat zařízení, já jsem to teda restartovat hru kurně. Jo, to se stává nějaká chybka. A jdem na to. Kurňa. Tak tohle to slumím. Kurňa. Ach jo, to je hruza. Koliká ty jsou mě? První, to si ho te prdel. Kurňa. To si já te prdel, nebo co? Já nevím. To druhý kurňa. Kurňa, se zhoršuju. Já už to prostě nějak neumím hrát. To prostě nehraju týden a už to prostě neumím. Kurňa, zase mě zabil, to je. To je hnus. Kdy natáčíme 3 minutky. Kurňa, prostě já nevím, už mi to nějak nejde, prostě už mi to nějak nejde, nevím to. No, ještě jsme pořád druhý, můžeme dohrovnat. Můžem to rovna. Aha, tam jde týpek. Kurňa, jak to, že mě zastřelil jednou ránu, co to má za brokovnicu? Že on má stejnou brokovnicu jako já. To je týpek blbý.
Tak jdem. Dem, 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 útok. Točíme. Kurňa. Nechápu, nechápu, jak mě můžu zabít. A co třetí, já se horší normálně. Nevím, nějak mi to nejde hrát. Nevím, čím to je. Nějak mi to nejde dneska. Kurňa. Nějak mi to nejde. Nevím, čím to je, prostě nejde mi to hrát. Jsou třetí pořád. Kurňa, kurňa, prosím. Kurňa, že já jsem měl střílet, já jsem nestřelil, já jsem takový debil. Vidíte, jak ty jsou debil? Ale už jsou první zase, už jsem to dorovnal hezky na první místo. Hazi ty granát. Jo, střílej. Po něm. Jo, já jsem ho taky zabil, já jsem ho taky zabil. Je to vyrovnané, hahaha. Doufám, jo, jsou pořád první. Musíme takhle zůstat, takže nemůžeme umírat, musíme víc střílet. Musíme víc zabíjet, než umírat. Kurňa, zabij to, jo, dobře, dobře, zabil to. Yes. Jdem dále. Dál. Co to je? My natáčíme 7 minut, dobré, dobré, dobré. Jo, jsou pořád první, už mě nedorovná nikdo. Yes. Kurňa. Co druhý, kurňa? Že já jsem byl první? No to je jedno. Tomu nechápu, já jsem byl přece druhý, teda první. To je jedno. A jsem měl, že někdo zase doběhl nějaký týpek blbý. Tak si ještě dáme jednou a půjdu zase něco jiného to. A už to končíme a jdu zase natáčet jinou hru. 43%. Klik vlastně 8 minut. No, 91%. No, to bychom ještě stihli jednu hru. Ano. Proč já nechci? Kurňa. Jo, dobré, dobré, dobré. Tam si ještě deadmatch. Cože zase? Kurňa. Musím zase restartovat hru. No tak zase restartujeme, no to není normální.
Já bych to tady ukončil, takže pokud se video líbilo, tak dejte like a odběr, nevím, proč to nefunguje. A vy se mějte zatím, čus. Takže čus.